zpátky, pojď zpátky, pojď na hráče. Kubáš, Kubáš, ty pojď dál. Alex pomůže, Vojta převezme, Kuba bude sám. Jelek!
Thank you.
Pojď zpátky. Krážovi, ano, s Ondrou. Do lajny, Kubo, do lajny. Do lajny! Záda Mílo přijdou. Pojď tady do lajny. Problém! Rozejte se, chlapci! Ale ne, ty mu mílo na víni!
Kluci, jak to, že tam jsou prostředek takhle volný?